Vážení a milí přátelé, zdravíme vás od Delfínka, srdíčkového krásného kluka, který pochází z Kamenného mostu. A já musím říct, že přišla do útulku trosečka. Fakt trosečka, troska. On byl vyhublý, nemocný, krvní bakterie, tělíčko čerpající ze zbytkové energie. A vy už to všechno znáte a víte. Našli ho mladé slečny, chlapečka. A zkrátka dobře, pomohli mu do útulku, chtěli se o něj postarat, ale viděli, že je ouvej. Byl jak kdyby vymáchaný v kaluži, takže ho koupali, což my nedoporučujeme, ale holky nevěděli a tak dále. Nicméně, my bychom ho asi taky koupali, kdyby byl vymáchaný v kaluži, ale už víme, co máme udělat za opatřeníčka. No a chlapeček se z toho dostal, ale zůstal chronicky jakoby nemocný, horní cesty dýchacího trápí a on je úžasný, jo, mazlivý, bydlel v pokoji Maxíčka, úžasný kocourek. No ale pak, když vlastně ty chronické horní cesty dýchacího zlobily, tak jsme ho dali na vzdoušek a tady byl, přátelé, dlouhé měsíce klid. Pak mu hráblo a vyštval všechny kluky z výběhu, takže to se stát může, může se to stát komukoliv, i vám páničkům, že taková anabáze a událost. A my jsme řešili, protože on byl v takové jako lepší kondici, tak jsme řešili, museli jsme dávat velký pozor, protože on má hraniční ledviny a tak to zkrátka je. Takže do nového domova by sice odejít mohl, ale bylo by to s velkým otazníkem, s ledvinovou dietou a tak dál. A teď jsme mu nedávno kontrolovali krvičky a opravdu ty ledviny tam jsou načatý, takže je to tak, jak to je. A jinak je Delfínek úžasný kluk, je tady zatím sám, třeba časem k němu přidáme nějakou holku nebo nějaký mladší zvířátko a uvidíme, co z toho bude, ale ty kluky nám vysekal vlastně z výběhu ven, bylo to takový drsnější, takže jsme si říkali, že to necháme tak, jak to je a necháme tady Delfínka samotného, protože když my jsme ho kastrovali a revidovali zoubky, to bylo po té anabázi, kdy vyštval ty kluky z výběhu, tak jsme ho zkusili začlenit do hlavní skupiny, ale byla tam metelice, takže šel zpátky tady do výběhu a sám. Tak to zkrátka je, my ho máme rádi, je to úžasný kluk a moc vás velmi zdraví. Mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.